Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co Lomeno Čestmír. Dnes jsem mým hostem Petr Boháček, analytik Asociace pro mezinárodní otázky a taky šéf strategie společnosti TRL Space, který se věnuje Petr Boháček, který nutně ta firma. Uh, vesmírným technologiím a mezinárodní bezpečnosti. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Uh, začneme tím druhým, protože. Uh, Nedávno jsme slyšeli zopakované od Donalda Trumpa něco, co jsme slyšeli už několikrát a co velmi souvisí s tím právě, čemu vy se věnujete. To znamená, že Donald Trump říká, že USA nepřijdou na pomoc spojencům z NATO, pokud ti spojenci nebudou platit 2 HDP na obranu, nebudou dostatečně zbrojit. A on dokonce řekl takovou tu větu, že ještě tedy Rusko podpoří v tom, aby, aby si to užilo. Když tohle to slyšíte, jako někdo, kdo se této otázce věnuje, tak si říkáte, Konečně to někdo říká, byť je to Donald Trump v tomto kontextu, nebo vstávají vlasy hrůzou na hlavě, nebo, nebo kombinace. Záleží asi, jakou část toho výroku si vezmeme a jak se na ní podíváme. V tom veřejném prostoru vlastně zaznívají dva typy názorů, které jsou podle mě oba dva do určité míry pravdivé. Jeden je ten, že Donald Trump vlastně neříká nic nového. Říká něco, co už tady vlastně všichni vědí, Evropa ignoruje. Říkal to během jeho prvního prezidentství, um, a Evropa dostatečně nezareagovala. Uh, to je rozhodně pravda. A Donald Trump nebyl prezidentem, kterého Evropa chtěla, ale byl prezidentem, kterého trochu potřebovala, hmm. protože nám trošičku nelil toho čistého vína, abychom si uvědomili, my opravdu nemůžeme spolehat na ty Spojené státy um, dlouhodobě. Um, a do, této, do tohoto bodu. Má v něčem pravdu. Pak je tady ta druhá část, kde on vyzývá Rusko, aby zautočil na. Alianční partnery na Evropu, a ta je podle mě také pravdivá, protože mluví o zájmech a o tom, co si Donald Trump reálně představuje pod tou svou zahraniční politikou a pod takovýmto výrokem. Jemu reálně nejde o to, aby Evropa a Spojené státy byly silnějšími partnery, aby ten transatlantický svazek byl lepší. Jemu jde vlastně jenom o to hrát na nějakou politickou doménu, získávat hlasy kontroverzním prohlášením a on rozhodně nevěří v aliance, v partnerství a ve spolupráci. A proto nemůžeme to brát, celý ten jeho výrok, v tom smyslu, že je to vlastně v pořádku, to, co říká, že má pravdu. Je to opravdu uh, bezprecedentní, co jsme tady slyšeli, a naprosto to už jenom ten výrok sám o sobě a ani není prezidentem podkopává kredibilitu Severoatlantické aliance a NATO. No je, je v tuhle chvíli uh, NATO jako bezpečnostní pakt uh, nějak ohrožen? Je nějak v nějakém jakoby rozkladu, když to sledujeme tohle, co, co se děje? Je rozhodně ohrožen, neřekl bych, že je v rozkladu, protože přece jenom ta reakce na ruskou invazi v roce 2022 je poměrně silná, ale na druhou stranu prostě není dostatečná. A byla silná, stalo se spoustu věcí a změnilo se spoustu věcí, které předtím byly nemyslitelné, jak na straně aliance, tak na straně NATO. Mnohem větší investice do obrany, do, do rozpočtu, ale. Tím jediným a ultimátním měřítkem toho všeho, jak moc úspěšné to je a není, je, jestli Ukrajina v tomto konfliktu vyhraje, jestli Evropa vyhraje, anebo jestli tím vítězem bude Rusko. Hmm. A v současné situaci, kdy Rusko stále drží to území, tak vyhrává Rusko. Ruskou se potvrzuje, že může se takto chovat, že za to neponese ty tvrdé konsekvence a že tahle strategie a taktika vlastně, kterou už si zkusilo v Gruzii v minulosti nebo na Donbase v roce 2014 prostě funguje. Nastavuje uh, se něco jako precedent? – Přesně tak. – Respektive pre... potvrzuje se precedent, asi dalo by se říct. – Potvrzuje se prostě to, že Západ nemá tu schopnost a není jednotný uh, proti tomu Rusku nějakým způsobem se bránit, i když to tedy není to jeho území, ale to do určité míry není podle mě tak zásadní. – A co je zásadní? No zásadně je samozřejmě to, abychom nastavili nějaký limit toho, co Rusko může a nemůže dělat, abychom zastavili tu jeho imperiální agresi a chování a ten výboj a tu vlastně celou mytologii, kterou kolem toho staví Vladimír Putin a teďka i současně celá ta ruská společnost, že opravdu jsou impérium, že si mohou dělat co chtějí, mohou um, vlastně neustále ohrožovat Evropu a nastavovat si pravidla a to, kde hmm. je jejich zájem a kde není. No a... Říkáte, že pokud to zůstane tak, jak to je teď. A my jsme nedávno slyšeli uh, znovu Ilona Maska napsat tweet uh, ve smyslu uh, hranice se ne, ne, hranice. On použil slovo hranice mezi Ukrajinou a Ruskem uh, o frontové linii se nehnula rok, jen tam umírají další a další lidé, jaký to má smysl. Tak uh, je otázka, jestli tahle hranice tak jak je teď narýsovaná, uh, jestli vlastně už je daná, a jestli už tady my jsme prohráli, uh, anebo prohrajeme jaksi zjevně. Myslím, že ta frontová linie se ještě asi bude měnit. My vidíme teďka, že v no poslední ale Aby těch, se měnila tím správným směrem. Přesně tak. Ona se nemění tím správným směrem pro nás. A myslím, že v roce 2014 rozhodně, 2024 půjde rozhodně k nějakému dalšímu rozuzlení jedním nebo druhým směrem. Hmm. Myslím, že Ukrajina začíná být silně vyčerpaná. Vidíme, jaká je situace ve Spojených státech, že jeden z těch poměrně důležitých pilířů, což jsou dodávky zbraní ze strany Spojených států, je naprosto není spochybněn a vůbec nevíme, jak bude dál pokračovat. A vidíme jakoby poměrně jasné limity toho, co je Evropa schopná sama udělat v tomto roce. Takže myslím, že ten rok, ten letošní rok, bude hodně rozhodující v tom, jestli se ta frontová linie pohne jednu nebo na druhou stranu, um, a v jaké situaci potom donutí někdo obě dvě strany usednout hmm. nějakému jednacímu stolu. No a když se teď objevují ty zprávy, které říkají, Rusko postupuje u Avdiivky, Rusko, Rusko postupuje na několika dalších místech a obecně na celé té frontové linii údajně je aktivnější, je tedy má teď navíc, na, vrch. tak to je tedy trend? A jsme na cestě, která vede tam, že je možné, že třeba ještě nějaká území získá. Tak to je, reálně. Pokud se, myslím, nezmění něco z hlediska dodávek těch zásadních zbrojových systémů, a realita je taková, že v krátkodobém čase, tedy v rámci týdnů a měsíců, Evropa není schopná sama dodat takhle rychle, tak velké množství munice zbrojových systémů, aby uh, tento trend hmm. Ukrajina. Zastavila. Čili pokud se něco nezmění, tak v dalších měsících budeme sledovat, jak Ukrajina pomalu prohrává, abychom nakonec tedy vašimi slovy společně s ní prohráli. Ať už to bude tak, že Rusko si uzme víc nebo míň toho území. Je otázka, jak moc bude Ukrajina schopná sama stát za sebou, protože ona toho velice schopná je. To bych rozhodně nepodceňoval, už, nás, už nám to ukázali několikrát. Ale jsou to spojené státy, které mají, tu munici, všechno tu techniku připravenou vlastně k dispozici na skladech a jsou schopní tam dodat i hned. Mm. Um, Evropa do určité míry, um, ale není to tak jednoduché, ne nemá tak ty velké průmyslové kapacity, aby to i hned udělala. Mm. Ty věci se mění a letošním roku buď uvidíme nějaký, podle mě, Postup ze strany Ruska proti Ukrajině a buď mobilizace Evropy, aby se tento trend zvrátil v rámci konce tohoto roku nebo příštího roku, protože bude schopna zmobilizovat tu politickou vůli, aby opravdu jsme v nějakém slova smyslu nastartovali vojenskou válečnou ekonomiku v Evropě. Pokud toto nezvládnem, tak Ukrajina prostě nebude schopná ani v tom příštím roce prostě jakýkoliv trend. Uh, ruského, ruských postupů zastavit. Hmm. No a máte pocit, že tohle to, co říkáte, se reálně může stát? A Nebo že se to aspoň děje, že vidíme nějaké kroky jako k tomu, že bychom tedy uh, přišli, ono my říkáme, vy říkáte přechod na válečnou ekonomiku, ale to asi neznamená jako Rusko, které teď tedy na tu válečnou ekonomiku dává v podstatě polovinu HDP nebo jako velkou část, ale u nás je to asi něco trošku jiného, že jo? Přesně tak. V těch diskuzích, když se mluví o, to, o té vážné ekonomice, tak jsem někde zaslechl, že ve Škodovce se budou dělat náboje a nic jiného. To tak právě vůbec není. To je jenom, že se budeme trošičku více snažit a... Estonské ministerstvo zahraničí tomu dalo nějaké konkrétní čísla, obrysy. Vychází to na 0,25 ročního HDP, které bychom museli jako aliance vynaložit. 0,25 0,25 CTA 120 miliard dolarů, aby opravdu jsme museli mohli Ukrajině pomoci tak, jak potřebujeme, tak, jak ona potřebuje, hmm. aby, aby proti Rusku byla úspěšná. Takže to jsou opravdu zlomky. Uh, některé věci se dějí v Evropě, spousta nových, uh, nových průmyslových um, výroben se začíná aktivizovat, začínají najíždět na nějaký větší, větší produkci, ale prostě se to neděje dostatečně, ten politický, politická vůle tady není dostatečná a jediné, na co můžeme, co můžeme doufat, je, že opravdu ten výrok Donalda Trumpa nás trošičku zmobilizuje. Ale co je na tom nejstrašidelnější je, že ten diskurs posledních 15 let o osudu Evropy a o směřování Evropy je úplně stejný. Je otázka, jestli Evropa bude kolbištěm velmocí, kde se budou velmoci jako Rusko, Čína, Spojené státy přetahovat o své spojence o svůj vliv, anebo jestli se stane velmocí sama, Evropa sama, mm. zejména tedy v roli v Evropské unie. A těch vlastně varování byla celá řada. První válka na Ukrajině, vlna teroristických útoků, migrační krize, prezidentství Donalda Trumpa a jeho výhrušky. A Evropa se pořád nepro, neprobudila, a i když se těch věcí spoustu změnilo nyní, tak pořád to není dostatek. Reakce ta hned po invazi v roce 2020, Evropa přišla s novým plánem mít 5 tisíc vojáků jako rychlé expediční síly. To je vlastně by úplně směšné v kontextu, co se děje. Je naprosto vlastně ta na, disproporční reakce na to, že Evropa, že se vlát, vrátila válka do Evropy a že hrajeme zde o osud celé Evropy, Evropské unie a NATO. Protože pokud na Ukrajině... Um, Ukrajina nevyhraje, pokud Rusko bude vítězné v té své kampani, tak myslím, že vůbec nelze přemýšlet o NATO, jako funkční mechanismu a funkční funkční alianci, stejně tak ani o Evropě, jako nějakém geopolitickém aktéru. Pro, proč ne? Myslím, že se opravdu hraje o osud Evropy. Myslím, že se bude hrát zejména z hlediska na to o to, jestli Evropa je dostatečně schopná. Zajistit si vlastní bezpečnost. Hmm. A o tom se hraje na Ukrajině. Jsme schopni nebo nejsme schopni? Pokud nejsme schopni, tak z dlouhodobého hlediska já si nedokážu představit, že pro Spojené státy budeme rovnoceným partnerem, hmm. se kterým bude chtít mít nějaký jakoby opravdu uh, plnohodnotný vztah a naplňovat ty bezpečnostní záruky, protože to pro ně prostě nebude. Uh, přínosné. Nebude to vztah, už, nik, už do budoucna nemůžeme vnímat vztah mezi Evropou a Amerikou jako něco, co vychází z historie, z tradic, ze sdílených hodnot. To všechno je iluzorní, musí to být vztah založený na tom, co funguje a co nefunguje, co jeden druhému může přinést. A tohle si právě testujeme nyní na Ukrajině. Testujeme si, jestli Evropa opravdu může mít geopolitický aktér, schopný vlastní obrany a schopný toho chovat se samostatně hmm. a být opravdovou mocí. No a co, by, co bychom tedy museli dělat, aby se tohle stalo? Kromě toho, že musíme vynaložit nějaké ty peníze, a vy jste zmínil tu částku, ale asi by to uh, z pohledu Ev Evropy muselo být jako trochu víc. Jo. Bavíme se o trošku, jiných, jako, o trošku jiných věcech. Tak jako co by se muselo změnit, aby to všechno dopadlo jako by dobře? Hmm. Já si myslím, že je to vlastně hodně o proměně Evropy, Evropské unie a vůbec myšlenky, co Evropská unie je. Evropská unie přeci jenom je projekt nebo entita založená v té poválečné době na myšlence míru, spolupráci a ta představa vlastně vojenské a obrané nějaké aktivity je jí úplně cizí. Je to mírový projekt, který se od začátku stavil ke všemu, zejména diplomaticky a s odmítáním síly jako nějakého nástroje na řešení. Hmm. Ale aby jsme se vyhnuli válce, tak aby jsme si zachovali mír, tak se musíme připravovat na válku. To je prostě jednoduchá jakoby, logika. Ne, A myslím, že... – Ne podle všech politiků. – podle... Ne podle všech politiků, máte pravdu. Ale v Evropě se tohle trošičku musí změnit, protože to zasahuje do hodně uh, důležitých vlastně výchozích hodnot, například vztahu uh, k jaderným zbraním hmm. Evropa se prostě musí stát jadernou velmocí. Bez toho nemůže být globálním aktérem, nemůže být prostě samostatně bezpečno, obrany schopná a nemůže se vůbec postavit Rusku tak, jak nyní očekáváme, že se mu postaví za nás Spojené státy. Hmm. To je jedna z těch velkých překážek, která podle mě bude vyžadovat hodně, hodně změn v myšlení v tom, co Evropa má být. Evropa se musí stát jadernou velmocí, to znamená zbrojit jaderně. Nemusí zbrojit jaderně, musí uh, se k takové myšlence přihlásit. Uh, jako samozřejmě, říc, vůbec říct, že jich chce, chce mít. Uh, samozřejmě, že, máme že, jederné, že jich chce být tedy. My máme jaderné zbraně. Hmm. Ve Francii uh, je nějaký uh, mechanismus sdílení jaderných zbraní v rámci NATO ze strany Spojených států, ale všechno to vždy pořád do velké míry závisí na roli Spojených států. Ten princip odstrašení, což je základ uh, politiky i odstrašení hmm. NATO, tak vychází zejména z toho, um, z toho arzenálu jaderných zbraní na straně Spojených států. Uh, my bychom se i v této myšlence, jako Evropa, měli osamostatnit, abychom dosáhli sami toho odstrašení směrem proti té největší jaderné velmoci na světě, což je Rusko. No ale pak to znamená zbrojit. Pokud, pokud, nechceme spolehat na to, že Spojené státy sem nějaké ty rakety někde rozmístí a budeme se spolehat na to, jak oni se rozhodnou, ale chceme se rozhodovat sami a má je v, tady, v tuhle chvíli jenom ta Francie, tak no, taky asi musíme jako získat, ne? Nebo... My, my v Evropě máme ze strany Francie. Má, ale máme jich dost? Nebo? Spojeného království. Já si myslím, že je to spíš otázka nějakého jejich jakoby rozhodovacího mechanismu, toho, hmm. jakým způsobem se o nich mluví, jakým způsobem fungují a jestli vůbec se dají použít pro to odstrašení, protože hmm. tak tak nejsou koncipovány a, uh, a není s nimi takhle zamýšleno, aby byli, aby fungovaly jako odstrašující prvek pro Evropu jako takovou. Fungují pro Francii, hmm. ne pro Evropu. A, to, a jak, jak, by tady mělo, jak by to tedy mělo vypadat, aby fungovaly pro Evropu? Uh, myslím, že v, musíme přemýšlet nad tím, nad tím unijním vlastně řešením a zde se spousta těch věcí mění, začíná mnohem být intenzivější diskuze o evropské armádě do budoucna, o evropském obraném komisaři. A tohle jsou všechno věci, které samozřejmě jsou součástí nějaké té změny, že vlastně dříve vůbec nebylo možné, aby existoval něco jako obraný komisař, nebo se o tom nemohla ani mluvit v rámci Evropské unie. Uh, my nyní už máme um, DG Defis, takže což je direktorát pro um, obraný průmysl a kosmické technologie, mimo jiné, ale uh, to dříve bylo úplně nemyslitelné. Hmm. Takže postupně se směřuje k tomu, že ta obrana Obraný průmysl a zbraně jako takové se stávají součástí Evropské unie. A myslím, že to je ten proces, který bude muset vést postupně k tomu, že součástí toho bude také diskuze o využívání jaderného zastrašení. Hmm. No, já mám pocit, že tam je ale spousta otazníků nebo vykřičníků možná. A některé z nich jsou ty, že některé ty státy Evropské unie jsou neutrální, třeba Rakousko. A některé ty státy mají různé názory na to, kdo je tady nepřítel jako třeba Maďarsko nebo Slovensko v tuhle chvíli, ale to se může měnit. Že jo? Kdo ví, kdo vyhraje volby ve Francii, vyhraje Marine Le Penová. Um, a asi se na to taky bude dívat trošku jinak než, než Macron. A tak dál, že? Jo? V Německu jaký může vyhrát někdy třeba AFD nebo kdo ví, kdo. A ty názory se můžou změnit. Takže je otázka, jestli vlastně tady nějaká jednota v tom. A tady já mám pocit, že to, co říkáte, žádá velkou jednotu. Mm -hmm. A opravdu jako asi vůli, ale my ji nemáme. My zatím nemáme. Myslím, že ten ultimátní test uh, teprve přichází a my se s ním nějak uh, vlastně s ním bojeme. Hmm. A konec konců uh, tím největším testem toho, jestli Evropa opravdu bude jenom tím kolbištěm nebo velmocí sama, bude, když bude přímo ohroženo nějaký vzdálený malinký les někde v Estonsku a Portugalsko Na druhém konci Evropy bude muset být ochotno uh, bránit svými muži tenhle kus lesa, který pro něj do určité míry nemusí být bezvýznamný, ale pokud nejsme schopni bránit tady nějaké jednotné jednotnou plochu um, a jednotnou myšlenku, tak hmm. potom Evropa opravdu jenom s hlukem Národních států, uh, které jsou na stejném kontinentu, ale nemají nic co společného s velmocí a s nějakou jednotnou hmm. entitou, která má mít nějaký geopolitický výtlak. No a není to takhle správně. Je otázka, jestli to vlastně má, mít, má být opačně. Máme tu na to, které plní nějakou roli a můžeme se bavit o tom, jakou roli budou hrát Spojené státy s, Donald, s Donaldem Trumpem nebo obecně. Ale uh, proč bychom vlastně měli my být? tím jednotným, tou jednotnou silou, tím, tím hráčem. Pokud tady máme různé státy, které prostě mají různé zájmy a svoje různé jako problémy a, a, síly a tak dále. Protože ostatně teď, když vidíme, jak třeba, nevím, Španělsko se dívá na to, co se děje, a možná je to Portugalsko, co se děje na Ukrajině, tak oni to zdaleka neprožívají tak jako, tak jako my, že jo? Určitě, tak to je přesně ta otázka, jestli chceme být jenom pár hrskou států na jednom kontinentu, kteří spolu... Spíš mě zajímá, jak byste přesvědčil někoho, aby to tak nebylo, protože já mám pocit, že těch hlasů, kteří to, které to v tuhle chvíli nebudou vidět tak jako vy, bude poměrně hodně. Mm -hmm. A jak je přesvědčit vlastně? No ale ne, my chceme být velcí, my chceme být tady společně s Němci a se všemi těmi, které vlastně jakoby nemáme rádi, v jednom nějakém obřím celku s jednými zbraněmi. Mm -hmm tak já si myslím, že to je jako nekonečná debata o tom, jaká jak má vypadat Evropská unie. A hmm. teďka uh, myslím, že se dostáváme do té další fáze, kdy už se nebavíme jenom o ekonomické spolupráci, o nějaké politické spolupráci, ale kdy prostě tam musí být součástí uh, nějaká ta vojenská, vojenská vojenský rozměr, hmm. protože jsme v situaci, kdy jsme se trošičku vrátili do světa geopolitického soupeření, mnohem přímější uh, rivality mezi těmi velmocemi, a já si nedokážu představit, že uh, by fungovala Evropa um, jinak než jako celek, protože jinak bychom byli přesně rozebráni pod různými vlivovými operacemi těch jednotlivých států. Uh, bez toho nějakého jednotlivého. Politického hlasu bez jednotlivé jednotného um, vojenské síly, která musí ten politický hlas samozřejmě podpořit, aby byl vůbec kredibilní. Uh, takže je to zpátky ta otázka toho, jestli budeme uh, rozdrobeni a de facto nebudeme znamenat v tom světě uh, nic, anebo jestli budeme znamenat aspoň něco. A je to součást toho celkového globálního trendu, ve kterém prostě Západ oslabuje a my buď nějakým způsobem budeme se snažit uh, najít si pro tu Evropu v něm místo. Nebo jako bývalé velké země, Francie, Německo, Anglie, prostě budou snižovat svoji, svoji relevanci až do nějakého úplného kompletního zapomenutí, protože z hlediska HDP, z hlediska prostě rozvrhu populace ve světě Evropa opravdu začíná být málo, málo relevantní. A bude doba, kdy budeme opravdu jenom vzpomínat na tu historii, kdy Evropa byla středem světa, protože všechno zajímavé a všechna ekonomická, vojenská, ostatní síla, inovace se bude odehrávat v Americe, v Ázii, v Africe a někde úplně jinde. Hmm. A máte pocit, že tohle by to mohlo zvrátit? To, o čem se bavíme, spojené tedy i s tím zbrojením a i s tím Uh, že, že o sobě začneme přemýšlet jako o někomu, kdo tady chce být geopolitickým hráčem v jednotě a třeba i v tom v jaderném arzenálu. Takže tohle by to mohlo zvrátit reálně, že by uh, jsme nebyli zapomenuti. Uh, – No já si myslím, že všechny ty složky se prostě musí vzájemně podporovat a že ta Evropa nemá šanci přežít, pokud bude rozdrobená, pokud nebude, nebude mít nějakou míru jednoty. Um, a... Ne, nelze si to prostě představit nějak naivně, jak to Evropa do nyní představovala tím, že byla, jak se říkalo, bíložravec ve světě vše, všežravců. Prostě um, ten svět je svět pragmatické realpolitiky, Bilož... kde spolu soupeří velice tvrdě všechny země a máme až moc důkazů v posledních několika letech, že prostě ten evropský přístup, jakkoliv skvěle je myšlen, tak prostě nefunguje v tom světě veš Příkladem, například je um, dohoda s Íránem. Mm -hmm. Ta opravdu dávala smysl, vytvářela nějaký mechanismus kontroly. Ale ten jednoduchý fakt, že Spojené státy z nějakých politických důvodů a podle mě jako ultimátně špatně, byl to špatný krok. Nyní Irán je naprosto na druhé straně a budeme ho těžce dostávat zpátky k jednacímu stolu. Hmm. Ale ta smlouva byla schozena ze stolu. A, jenom abychom vysvětlili osobně, ta smlouva byla o tom, že Irán nebude vyvíjet jaderné zbraně za nějaké uh, jakoby úplatky v úvozovkách, finanční pomoc a tak dále. Otevření obchodu zejména. Ano. A uh, vlastně nabízela bezprecedentní přístup uh, odborníkům na kontrolu toho, jestli vyvíjejí a nevyvíjejí jaderné zbraně. Hmm. Uh, tahle, byla doho tahle dohoda byla vlastně z politických důvodů schozena ze stolu ze strany Donalda Trumpa a Evropa, ať se snažila sebe víc, tak prostě nedokázala ekonomicky nahradit ten přínos, aby Irán od té smlouvy jakoby ne. Ne, neodešel. Od, od ní dojšly Spojené státy, ale prostě přestali také plnit, protože ta smlouva už nebyla platná a nebyla naplňována ze hmm. strany Spojených států. No a když se teď objevují zprávy o tom, že Irán je velmi blízko k vlastnění jaderného arsenálu, jaderné zbraně, tak jak mu je varovné? Je to rozhodně varovné. Je to varovné v tom smyslu, že jsme prostě promeškali tu příležitost ho držet o těch jaderných zbraní dál um, a už ji nedostaneme zpátky. A říkal jsem to proto, protože kdyby Evropa měla tu ekonomickou sílu, například, uh, tak mohla by teoreticky mohla nahradit uh, plnění té smlouvy tím, že by pro Irán dávalo ekonomický smysl. Mít pořád kontroly na svých jaderných vlastně těch vědeckých zařízení výměnou za to, že jejich ekonomika se bude rozvíjet. Hmm. No ale my před tu ekonomickou sílu máme teoreticky. Ne? Tam zase asi chybí spíš ta vůle. Uh, nemyslím si, že to je ani tak ovůli, myslím, že to opravdu tam nemáme tu ekonomickou sílu. Sporování Spojených státy prostě nemáme ten výtlak, nemáme, uh, jedno, máme jednotlivě. Je to úplně stejné jako že jednotlivě máme jeden z největších obraných rozpočtů napříč Evropou, ale když nedokážeme porazit ani druhou nejlepší armádu na Ukrajině nebo uh, nějak tam významně jakoby změnit vývoj té situace, tak asi vlastně to neděláme moc dobře. Takže s tou ekonomickou silou je to velice podobné. Hmm. No a já jsem nedávno četl vaše, vaše, vaše vyjádření ve smyslu, uh, ne, problém není ten, že bychom neměli armády, problém je ten, že je, že nám chybí vůle je vyzbrojit a využít. To platí. To platí. Myslím, že to je prostě společný jmenovatel toho, co řešíme v Evropě, že Evropa je projekt, pro, pro, provádí nás skrz různé krize a vyvíjí se. Ale pořád jsme zasekli na tom, že je to zejména souboj národních zájmů. Hmm. A uh, my se teprve dostáváme skrz ty různé krizové situace k tomu, že se zbavujeme například hlasování uh, pomocí jednomyslnosti v některých těch radách a postouváme se tam postupně. Ale pořád jsme bržděni dozadu těmi rozdílnými zájmy. Hmm. A je to samozřejmě dlouhodobý proces, ale prostě v té jednotě je síla. A my si, my si jako Evropa, která je rozdrobená, tak to nemůžeme vybírat v tom, v tom, v tom komplikovanějším a, a, řeknu až jakoby protizápadně naladěném světě, který, který, nyní poznáváme, který nás rozhodně čeká. Svět je protizápadně naladěn, že? Vlastně v podstatě všechny ty státy, jak, jste, jak jsme tu jako vyjmenovali trochu, ale možná, že i se podíváme do té Afriky, tak nás mají jako nepřítele v podstatě. Možná bych neřekl, že je protizápadně, ale rozhodně už není prozápadně. A my jsme hmm. to nyní poznali v situaci, kdy Evropa a Spojené státy chtěli od zbytku Afriky a zbytku světa, aby, se, aby jim pomohl. Na těch mezinárodních fórech v OSN v otázce vztahu vůči Ukrajině, vůči Rusku, aby se postavil za Ukrajinu a proti Rusku a řekl, co je vlastně špatně. Ale my tam tu podporu nemáme, protože všechny ty země říkají: Dobře, ale vy nám spíš řekněte, co z toho budeme mít my a proč to máme dělat. Protože jenom to, že máme dělat něco, že to je správně, je. Tak vlastně slabý argument, protože to může říct každý a každý hmm. si to v historii ohýbal proto své, a zejména západ v historii samozřejmě. Um, a, takže prostě nejsou už jedno, jednoznačně pro západní a, um, a ta, ta konkurence je tam prostě větší. Hmm. A tenhle, ten samozřejmě se bude zvyšovat. A na, na, naráží tady západ, a teď myslím hlavně státy, jako je třeba Velká Británie, Francie, možná Nizozemsko a některé další, je, na to, jak se choval v minulosti. V některých těch zemích. Myslím, že rozhodně, že to tam má nějaký vliv, má to limit na to, jak se s nimi baví. A v tom je třeba poměrně unikátní role Východní Evropy nebo i České republiky, protože my když tam jezdíme, my tam jezdíme s naší společností, protože máme ve Rwandě pobočku, protože se tam s námi baví úplně jinak. Není tam ta, není, není ten vztah zatěžkán tou historickou zkušeností, Bavíme se s nimi mnohem na stejné úrovni a máme prostě trošičku jiný pohled na všechny ty věci a baví, bavíme se trošičku jednodušeji. Je to, je to pro nás prostě přirozenější, není tam, um, není tam ta zátěž historická. A, uh, a to je, myslím, jakoby důležitý fakt hmm. a trošičku tím směřuji taky k tomu, že vlastně uh, to může být nějaká unikátní síla Evropy, východní Evropy. Stejně tak jakože východní Evropa, bude podle mě klíčová proto, aby Evropa vůbec naplnila ten svůj potenciál, sjednotila se více politicky, ale zejména vojensky, protože konec konců v konfliktu s Ruskem jde zejména o východní Evropu. Jak se sám řekl, nejsou to Portugalci a vyloženě Francouzi, kteří se bojí o to, že v Paříží budou jezdit ruské tanky. To opravdu ne. Ale kde je takový vícera představitelný, je Talin, uh, Estonsko. Estonsko nebo nějaká další pobaltská země um, a tam ten strach rozhodně je. Hmm. No jak se to vlastně stalo, že jsme tak závislí na Spojených státech a tak nesamostatní a tak kby, uh, slabí a bez té, bez té vůle, abychom tedy vyrobili aspoň dost těch, uh, nevím, granátů do těch děl a. a raket a tak dále, které teda ta Ukrajina potřebuje, protože my jich ani nevyrábíme, dost no, ani zdaleka. Že jo? Proto, aby Spojené státy nás vnímaly jako partnera, kterého budou chtít bránit, tak je to prostě žalostně málo. Ten rok 2024 bude o tom, jestli Evropa bude schopna nastartovat ty průmyslové kapacity a tu politickou vůli na to, dotáhnout Ukrajinu k získání zpět své území v roce 2025 a dál. Kdybychom vynaložili na Green Deal, stejně jako vyklá, vy, vynaložíme na um, vlastně oživení toho evropského obranného průmyslu, tak myslím, že jsme úplně v jiné situaci. Většina družic na oběžné dráze země jsou Elona Muska a jejich tam kolem 7-8 tisíc. Evropa se rozhodla v reakci na to vytvořit vlastní Starlink, bude se jmenovat IRIS-2. Ty předpoklady jsou, že do konce roku 2030, nebo 2029, na oběžné dráze bude víc jak 100 tisíc satelitů. Když se bavíme o těžbě vesmíru, tak se nebavíme o tom, že tam něco vytěžíme a budeme to tahat zpátky na Zem, ale o tom, že všechno, co my budeme muset dělat ve vesmíru, musí být stoprocentně udržitelné. Ta největší překážka tomu, abychom opravdu ten potenciál využili a stali se, že tak řeknu, meziplanetárním živočišným druhem, není technologická, není vědecká, ale je opravdu v tom, jak my se organizujeme jako lidstvo, jak mezi sebou jsme schopni vyjednávat. Takže potřebujeme ten Star Trek, potřebujeme federaci. Přesně tak, potřebujeme Star Trek. Že možná akoby náš úděl není jako tady být na pořád, ale přenechat to žezlo nějakému jinému živočišnému druhu. Jo? Řada lidí pracuje s myšlenkou takzvané panspermie o tom, že opravdu ten život sem přiletěl buď na nějakém asteroidu od někud jinak, nebo prostě cíleně a že jsme jenom součástí toho, že možná jednou, až tady žádná civilizace nebude, tak nějaká, uh, nějaký kus biologický těch našich pozůstatků uh. prostě odletí zase na nějakém kameni někam dál a to je naše role prostě ve vesmíru.